Redakci Krimi zpráv se podařilo vypátrat hazardéra, který jel uprostřed silnice na skateboardu před trolejbusem. Případ už z našeho vysílání znáte. Mladík dnes promluvil před naší kamerou. A co jsme se dozvěděli? Prý spěchal a omlouvá se. Jel jsem před trolejbusem, jel před autobusem, ale prostě spěchal jsem a jako asi jsem ohrožoval cestující, no. Těmito slovy mladík komentoval šokující video, na kterém předvádí neuvěřitelný hazard. Na skateu jezdí už 17 let. Jízdu na něm prý ovládá perfektně. Přesto ale sám přiznal, že byla chyba jet po silnici. Jako skejťák, jako na skateu tam asi nemám co dělat, ale za mě všechny kola patří na silnici. Zřejmě to ale nebylo poprvé, co takhle riskoval. Před naší kamerou se dokonce stal další incident. Mladík jel na skateu a opět mezi auty. Ohrožoval nejenom sebe, ale ohrožoval i bezpečnost a plynulost silničního provozu a ostatních účastníků silničního provozu. Se mohlo stát, že by třeba byl na nějakou nerovnost nebo na kanál, mohl spadnout a byl by to problém. Jestli někdo měl strach, pan dopravní expert, zadrhnutí o kamínek, tak s tím přejedeme úplně všechno, kočičí hlavy. Prostě jak už to máte nějaký pátek v ruce, v noze, tak to je prostě samo. S hazardem prý ale nehodlá jen tak přestat. Když bude znovu někam pospíchat, nevylučuje, že znovu vjede na silnici. To jsem si chtěl omluvit na závěr všem řidičům a motoristům, jestli jsem jim někdy způsobil nějaký trauma nebo trable, tak to se omlouvám a samozřejmě, že budu ohleduplnější vůči motoristům, prostě omezím tu jízdu na silnici, když nebudu muset. Zítra by měl své riskantní chování vysvětlit přímo policistům na služebně. Hrozí mu pokuta. Kateřina Sejková, CNN Prima News.